Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady už u třetího dílu z naší oblíbené série, nebo z naší i vaší hlavně oblíbené série, a to je Očista. A dámy a pánové, musím vám předem poděkovat za neskutečnou podporu minulých dvou dílů, nebo předešlých dvou dílů, a chtěl bych vás zase poprosit o, dejme tomu, 2000 lajků, protože dámy a pánové, dneska, co se na nás chystá, nebo co nás čeká, respektive máme aktuálně teda, máme 9:48 ráno, nevšimněte si to, že je Monday, prostě jsem resetoval hru a takhle to bylo, nicméně máme teda tady pár zbraní, máme nějaký AKčko, nějakou brokovnici, stun gun, pistoli, assault, SMGčko a benzín, který jsme měli snad i minule. Co nás dneska, dámy a pánové, teda čeká? Oblídneme tady ten náš kemp, ten minulej, co jsme tady byli, tak se půjdeme podívat, jaký jsou škody, nebo co to způsobila tady ta minulá noc a jestli to ten kemp ustál, i když, jak jste viděli, tak si myslím, že tam nebude skoro nikdo jakoby živej, no, ale mrkneme se na to a dále nás čeká, dámy a pánové. Dozvěděl jsem se, že na Sandy Shores letišti je letadlo a v horách by měla být nějaká pevnost, která je opuštěná, jelikož majitel teda bohužel už to má za sebou a tam bychom se mohli schovat v horách. Takže začneme, dámy a pánové, nebudeme to zdržovat a jak tady vidím, tak jsou docela katastrofální následky. Tady borec leží, jo. Dobře, tak tady to vypadá, jo. Tak tady to vypadá hodně katastroficky, takže jak vidíte, tenhle ten kemp to úplně nepřežil. Pokud byste chtěli, aby jsme v příštím díle se snažili dostat do vojenské základny, tak určitě napište koment tady o tom a já se tam teda pokusím dostat, ale je tam problém v tom, chtěl jsem tam mít už tady tu noc, ale problém je v tom, že oni nás tam tak úplně nepustí, protože musíte mít taky nějaký skóre a nebo zaplatit určitý finanční obnos, což je teď aktuálně nějakých 10 000 dolarů. A nebo taky podmínka je, že musíte přežít aspoň jednu noc očisty, no, takže to jsme jako úplně zatím se nám nepovedlo, ale tamhle vidíte letiště. A jdem to malinko oblídnout, já teda jsem se rozhodl, že za bílýho dne prostě krást nemůžu, jo. Rozhodl jsem se tak z několika důvodů a hlavní důvod je ten, že nechci porušovat teda zákony mimo očistu teď aktuálně a tak krást nebudu. Tak, řekl jsem, že teda krást nebudu, ale jenom si půjčím, fakt jsem vrátím, slibuju, přísahám, že si jenom půjčím tady tu motorku a to byla toho týpka asi, tak to není moc dobrý. OK, jak jsme tady na tom, takže jo, přesně tady. Tak tady to letadlo mohla být naše letenka do hor, protože jinak to nevidím. Hele, myslím si, že jako po svých se tam úplně nedostaneme, ani autem, jo, ono je to těžký autem. Tak, tady máme zase větší letadlo, ale bohužel jako tady, hele, čím menší letadlo, si myslím, tím větší úspěch, protože ty velký letadla je obrovská šance, že nás třeba strefějí nebo tak, a myslím si, že ty velký letadla úplně nemají šanci na přežití, no, takže... Takže si myslím, že co bychom mohli dělat, no počkejte, já vrátím tam tu motorku a budeme se tady porozumět po okolí a uvidíme teda, co nás čeká. Tak rozhodl jsem se teda nakonec, protože tady tu motorku, dobře, poslední věc, kterou si vezmu, tak je tahle ta motorka, přesně ano, tady vidíte, tady ta motorka, a vezmu si ji, protože se chci tady trošku pohybovat, tak chci tady být trošku mobilní, možná jsem si mohl koupit kolo, mě to nedošlo, no to je jedno. Nicméně máme 11:44 a jdem se projet a uvidíme, jestli třeba něco zajímavého najdem, nebo jestli najdem nějaký dobrý spot. Já se mrknu, hele, tady, mrknu se tady nahoru, jestli tady není taky dobrý místo na očistu. Ty krásu, tady ten barák třeba. Kámo. Chtělo by to možná, no. Tady ten barák nevypadá špatně, tady ta bugina taky ne, ale necháme si tady tu motorku, takže jdem se podívat dál, až na něco třeba narazím, tak se ozbu. No nic, dámy a pánové, vrátil jsem se tady zpátky do Sandy Shores, protože motorku jsem si jako klasicky, co se jinýho mohlo stát mě, jsem si ji prostě rozbil. A přemýšlím teď, jestli se tady někde porozlídem, protože jsem přijal takový jeden nový mod, tak jsem zvědavý a nastavil jsem docela velký výskyt toho, co se to, ahle, motorka, super, pěkně. Tak, vezmeme si motorku, dobře, motorku si můžeme vzít ještě, jo, to jako, to si myslím, že bude fajn. A tak, no, co to tady je, Kriste pane?
Tak jo, dámy a pánové, a musím říct, že teda mi to netrvalo dlouho, než jsem to našel, ale přesně takhle je to v popisku toho modu, že se to válí tady různě po mapě. A tohle to je přesně to, dámy a pánové, co já jsem vám chtěl ukázat. A je to, jak to říct, no prostě něco neskutečně obrněného. Podívejte se dozadu, jo, pancíře, tady máme přední sklo úplně takhle vytuněný a podívejte se na to, jo, jeden kulomet, tady bude druhý kulomet, třetí kulomet, tady jsou nějaký roury a dámy a pánové, tady máme i pilky a tohle to by mohla být cesta, jak my bychom se mohli dostat na letiště, dobře. Jelikož si myslím, že v tady tom modu jsou ještě teda další auta, tady to je zrovna, ukáž, jo, to není. Potom jsou tady auta, které mají vlastně ještě takový speciální pancíř a ten už se nedá prorazit snad ani raketama pořádně, jenom snad, nebo deseti raketama a 15 granátama nějak tak, ale o co jde, tak je to, že tady tím aut, nebo tady tou dodávkou bychom se my mohli dostat na to letiště a z toho letiště pak už teda bude cesta trošku jako do neznáma, jo, takže kolik máme hodin? Máme 15.08, takže máme pomalinku čas, aby jsme se přiblížili k našemu krytu, do našeho kempu, kde jsme byli i minule. A nebo víte co, možná já vím, co uděláme. Tak. Ups, teď jsem to trošku tady podělal, nevadí, ale jak vidíte, tak máme nějaký na tom pancíře, nějaký takovýhle kravinky, takže by to mohlo být zajímavý a já tady vyjedu teda na ten vrcholek. Tak. Krásně, tak tady bude, jo, tady budeme kempit. Tamhle máme kousek letiště, takže s tím by nemusel být problém. A já už asi jenom teda pomalinku počkám, v 5 hodin nám začíná očista, takže počkám už asi tady, no. Zbraně máme, benzín máme, kdyby nám došel, máme asi všechno, no. Takže já počkám tady, dámy a pánové, a vidíme se za chviličku. Tak jo, dámy a pánové, přípravy pomalinku probíhají a máme to tady za chvilku už očistu, takže jsem sám zvědavej a tamhle ten týpek asi na té motorce ještě ani neví, co se bude dít. Něco se bude dít, znáte to, ale tady podívejte se, jsme ready, myslím si, že my jsme hodně ready, ale nevím, snad to zvládnem, no, já se bojím hlavně, hele, jakmile vzletíme, tak by mohl být ještě malinko problém v tom, že můžou odstřelovat třeba ze země, že jo, těma automatickýma raketometama, co vás prostě automaticky zamíří, jo, ale dámy a pánové, bude to tady, no. Takže, jdeme na to. Kráso, no, už to bude začínat. Je to tady. Announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the US government. Weapons of class 4 and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Tak to jo, tak to jo. Have been granted immunity from the purge. 10 minut do začátku, tak pojď. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, a bude to tady, dámy a pánové, bude to tady, připravte se. Tak a je to tady, dámy a pánové. Očista číslo 3 nastala. A hned dozad nám jdou borci, nic. Rychle do dodávky a už to tady začíná bouchat, to není vůbec dobrý. Oka. Tak pojď, tady skoč. Ty krásno, ne, tam nemůžu. Já musím to někudy obět, dáme pánové, protože tady si namelu trošku jako, ty krásno, podívejte se, ne, to nepůjde to letadlo. Ježišmar, tady to je jenom jak ohňostroj, no to ne. To je pěkný, tady to fakt, no jako. To je pěkný. A dohaj, podívejte se, kolik jich tady je. Ne, no tak. Ty kráso, pojď. Ale letadlo tady je. Tak, zaparkujeme to sem. A potřebujeme si trošku ale vyklidit cestu, jako. Tak, jeden, dva. Pojď, kámo. Chudák, tamhle ten týpek vůbec neví, co se děje. Nebo ví, asi měla zbraň.
Tak. No, pojď, kámo, pojď. Sorry. Ne, on měl taky AKčko u sebe. Tak. Myslíte, že můžeme vyrazit? Asi jdem na to, takže počkejte. Já to zkontroluji, jestli všechno v pořádku. Ale vypadá to, lékárnička, výborně, máme, jsme vylečený. Počkejte, já zkontroluji, jestli tady nejsou žádný ty plamenometáci. Ale. Tak jo. Tady něco bouchá, já se strašně, no víte co, tak jo, zkusíme to. Dobře, zkusíme to. Jdem na to, dámy a pánové, jdem na to. Ty krása, já nevím. Já se bojím. Zlítáme, pojďme, dámy a pánové, pojďme. Tak jo, jsme ve vzduchu. Nevěřím. Dámy a pánové, jsme ve vzduchu, takže pohoda. Takže docela pohoda. Dostali jsme se teď jako na pohodičku do vzduchu a potřebujeme Mount Chiliad, potřebujeme. Takže pokud se nepletu, tak je to tamhle tím směrem. Doufám, ne, počkejte, to asi není Mount Chiliad. Nebo je? Počkejte, já se potřebuji podívat na mapu, kde my aktuálně jsme. My jsme aktuálně tady. Mount Chiliad je tady. Takže jo, to je úplně někde trošku jinde, dobře. Ale víte co, poletíme trošku na zemi a mrkneme se, jak to tady vypadá. Tady nic není, ne? Je tady něco? Jo, děje, dobře. Lidi všude útočí na sebe, ale my naštěstí máme tady to, máme, ne, my ne, ne. No tak víte, co je průser? Já nemám padák. OK, tohle je Mount Jo, víte co? Děláme to trošku jinak. Ne. Tak, takhle jsem to přesně udělat nechtěl, ale dobře. Víte co, musíme přistát tady. Musíme přistát někde tady. To nepůjde. Já se bojím. Já doufám, že ten barák je na Mount Chiliadu. Ty krás, že se nebude na Mount Chiliadu, tak je po nás. Tak je po nás, dámy a pánové. Tak, dobře, výborně, vystup. Tak, pěkně, Trevore. A teď prosím. Teď se soustřeďme. Tak, jeden. Výborně. Jsme na Mount Chiliadu, teď už není cesty zpátky. Jestli tady nebude ten barák, tak se musíme dostat dolů. Jestli tady bude ten barák, tak máme vyhráno. Má být vystavený někde normálně tady na Mount Chiliadu. A jsem na to sám zvědavej. Tak. Ty, podívejte se. Oh, ne. Raketomet ne, to bychom nebyli kamarádi. Tady je. To je parchanca. Viděli jste tu raketu? Ne, pryč. Dobře. Já hledám a doufám, že ten barák bude tady. Jestli ne. Hele, motorka. Tak jo, pojďte. Rozlínem. Ne. Hlavně ne raket. No, roto. Ne, prosím, tohle hlavně ne. Dobrý, přežili jsme. Dobrý, super. Tak jo, jsme živí, to je pozitivní. Hledám ten barák a bohužel ho jaksi úplně nikde nevidím. No, tak tam nechcete, počkejte. Děláme takovou trošku taktiku, tady se schovám a já se schválně mrknu jenom na to, kde má být ten barák. Dobře, dámy a pánové, jsem zpátky. Mělo by to asi teda být na Mount Chiliadu normálně, ale na druhé straně, takže my jsme celou dobu tady trošku jako, jaksi blbě. OK. Ne, tady je helikoptera. Tak, výborně. Tak, to jsme zvládli zatím. Teď naše priorita je teď dostat se jaksi tady z toho problému menšího, jo? Ten menší problém... Jo, tamhle. Tamhle na té části by měla být. OK, hlavně klid. Já si myslím, že jakmile se dostaneme do... OK, tak ne. Tak hlavně prosím. Trevore, prosím. Fakt to teď nepodělej, protože... Hele, dokážu to zvládnout asi si myslím jenom jednou. Ne. Ty jsi ocas. Tak jo, kde je ta... Ne, tady není ten barák nikde, já proč ho nikde nevidím?
Měl by být někde tady. Tady v těch horách. Což ale znamená, že já nevím, jestli to najdu, ale... Asi možná budu muset stáhnout, dámy a pánové. Asi možná budu muset stáhnout, protože podívejte se na moje životy. Tak dobře, výborně, to jsme zvládli. To není možný, kde je ten barák. Já potřebuji teď rychle najít, jako. Že pokud ho nenajde, na... Není doufám, na... OK, tamhle bude ten barák, tamhle bude ten barák, ano, přesně tamhle. Jo. Prosím, buď tam baráku. Tak jo, dámy a pánové, máme 9 hodin večer aktuálně a bohužel zatím jsem barák furt nenašel, ale jak už jsem si zjistil, tak to bylo na straně tady jakoby zvenku, co jsem viděl z obrázku, tak by to mělo být tady někde na té straně a já jsem celou dobu jel na tu druhou stranu, ale tady je to strašně špatný, tady se nedostaneme. Podívejte se tady, jak všichni padají, to je šílený, to je strašně zvrácený, tady ten mod. Ta očista je tak zvrácená věc. To jste ještě neviděli, tak zvrácenou věc. Tak, doufám, že tady už někde bude ten barák, protože já na to čekám normálně jak na smilování, na ten barák. Prosím, buď tady někde, prosím. Tak, prosím, tady. Tamhle, on bude, no. Tak jo, dámy a pánové, po 100 letech se mi to podařilo najít. Já už tady vystoupím, tak, pojď, vystup. A teď prosím, no tak tady... Jako takhle, s čím můžeme počítat, že, nebo respektive nepočítat, je to, že to bude opuštěný. Jak teď na to koukám, ale jsme tady, dámy a pánové, pojďme dovnitř, rychle, pojď, tak. Kámo, vezmeme si nějakou, je tady někdo? Ne, vypadá to, že tady, tak, tady je prázdno. Ty kráso, pojďte se podívat. Tamhle vidím borce venku. Co je blbý, takže to sklo tady není úplně neprůstřelný. Ale jdem se teda podívat malinko tady, jestli nás tady nikdo nečeká. Tak, tady je dobrý. Mohly by tady být třeba nějaký zbraně. Jo, že by... Doufám, že tady budou nějaký zbraně. Tak, kam se dostaneme tady? Podívejte se na to. Jo, tady jsou... Ty kras, tady jsou dokonce i zbraně, takže pohoda. A našli jsme tady teda poměrně... Asi rozsáhlej komplex. Nebo rozsáhlej. Aspoň nějakým způsobem... Velký, což by se mohlo hodit pro příští očistu, ale musíme to tady trošku urovnat. Jelikož teda, jak tady koukám, tak... Počkejte, pojďte na střechu. Je tady vrtulník. Není tady vrtulník, to jsem si mohl myslet. OK, lidi se tady trošku jako zbláznili a... Tak, pojďme to tady trošku srovnat. Jdeme se podívat třeba tady na tu stranu. Nic. Hele, máme kolik máme hodin? Máme 23.06, to je ještě času. No nevadí, no, tak asi, já nevím, asi půjdem dovnitř? Ne, budem se prostě bránit. Nezakempíme to tady. Au, kámo, ne, dozadné. Tak. Krásně, máme tady i kolo, což teda nevím k čemu tady máme kolo, ale dobře, nejsou tady ještě nějaký místnosti, něco třeba tajného nebo tak. Nevypadá to, že by to tady bylo nějak extra tajný už. A teda, dobře, ta váza tady malinko lítá, nevadí. Tak pojďme to trošku tady, víte co, trošku si zahrajeme s nima. Policajte, dobrý den, odpálím vás jak největší frajer. Tak, vezmeme si těžký kulas a jdem se ukázat, že... Hele, třetí noc si myslím, že můžeme přežít, jo. Ale musíme ukázat taky, že se jich nebojíme, borců. Tak, chvilku dáme tady ten pohled, abyste to měli trošku prostřídaný. A tady vidím nějakýho bombera. No, ale bohužel se k němu úplně nedostanu. Tak, dobře, tady ten stal asi z mrtvých, nebo nevím. Tak, vezmeme si tady zbraň a... Já se teda bojím, že... Tak, krásně. Ale víte co, možná? Možná jdeme na chvilku dovnitř a já se ozvu třeba... Uvidíme, třeba ve dvě. Zkusím ozvat. Dámy a pánové, ale podívejte se na tady to a řekněte, normálně tady to je, dá se říct,
Jako je to smutný to říkat, ale je to i nádhera, podívejte se, jak se všude střílí, ne? Vidíte to? Ty krása, tak to vypadá neskutečně. Na takovou dálku je to prostě vidět, jak se tady střílí a... Ne. Ty... Ne, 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 granáty ne, granáty sem neházej, to jako moc neskoušitej na mě. Ok, hele, dámy a pánové, víte co? Hele, nebudem se vlka bát a zkusíme, máme tady naše sídlo, ale zkusíme trošku zariskovat. Možná se nám to nevyplatí, ale říkal jsem si, že by to nebyla taková sranda a prostě trošku zariskujem. Dobře, možná pokud zemřeme pádem, tak si nám fakt facku, jo, ale... Tak krásně to ubrzdíme. Asi jdeme, já zkusím si jet kousek níž a prostě budeme bojovat. Trošku se zapřeme. Tak jo, představte si tu situaci, dámy a pánové, že najednou je tady očista, jo, jste strašně drsnej, máte automatický zbraně a týpek na kole, prostě s brokovnicí, vás tady vyndavá, jo. No, rotačák ne, to si můžeš nechat, ne, rotačák. Tak, týpek s brokovnicí vás tady vyndavá. A zase ten týpek, prostě kdybyste byl ten týpek na kole, tak najednou tady... Frajeři kolem vás tady prostě... No. Teď mám málo životů, A teď to asi nedám, teď se asi zabiju. Ježíš, to jsem ale docela podcenil, že jo? 0,5... No je teprve 0,52. Ups, to nebyl dobrý nápad. Atlete, teď to asi zase podělal malinko. Tohle to vůbec nebyl dobrý nápad. Ale tamhle, hele, dostaneme se tamhle do toho městečka. A máme svým způsobem, no ne vyhráno, ale funguje tady ten princip toho, že když se schováte do krytu, tak vás to samozřejmě do určitý části vyhýluje. A teď nás docela kriticky trefil. Víte, co uděláme? Já vím, co uděláme. Skrém se za to kolo a on nás to trošku vyhýluje. Musíme využít trošku tady ten systém, jo? Musíme trošku arkádový systém tady využít. OK, tak ten mě málem sejmul. A jak vidíte, tak... Dnešní díl je takovej jako bike speciál, i když jsme se dostali teda do tý, tamhle po ten most. Budeme jak Meissner. Tak. Sorry kam, mě tě je líto, ale nedá se nic dělat, no. Tak a zkusíme, já vím kam půjdem. Do toho obchodu s tím oblečením. Dámy a pánové, to je naše útočiště právě teď. A proč vlastně si říkáte, proč dělám tady to všechno, jo? Proč tady to všechno dělám? Až takovýmhle způsobem extrémním a taky to vlastně z toho důvodu, že vám chci taky trošku, no zase falešní policajti, je to z toho důvodu, že vám chci trošku aspoň ukázat jako trošku jinou stránku té hry. Dobrý den slečno, bohužel, je mi to líto, Binko Clothes is closed, no tak nebo Discount Store is closed, tak neříkejte. Tak podíváme se tady na sebe, my jsme si nasadili masku, tak to musí napravit, ale. Tak. Krása. Tak jo, aktuálně máme asi 4 hodiny ráno. Krásně jsem to tam chvilku zakempil v tom Bingo Clothes a vypadá to, že naše první noc očisty, která se povede, a to si určitě zaslouží, dámy a pánové, like. Takže pojďte zkusit dát lajky a to by znamenalo tím pádem, jestli přežijeme tady tu očistu, to by mohlo znamenat pro nás jedině dobře, protože se dostaneme do vojenské základny, ale otázka, jestli mi to tam úplně zvládneme, no. Hele, tam, počkejte, sem se dostanu. Sem se dostanu, ne? Nebo nedostanu? Aha, nedostanu asi. Jo, to jsem nevěděl, že to se dá tady to. Oh, podívejte se, kde jsme. Lol. Kolik máme hodin? Hele, v 7 končí očista, takže já to tady zase kolku asi zakempím. Ne. To není dobrý, to vůbec není dobrý, tohle to vůbec není dobrý. Dobře, rychle pryč, odsaď, rychle pryč. Tak. Dobře. Týpek nás tady jenom odstřeluje, ale. Tak jo, rychle zase chvilku do Bingo Clothes, jako. Na. Dámy a pánové, chyběla hodina nebo dvě do konce očisty. A my jsme to nezvládli. Takže další noc, buď se vybojujeme a probojujeme do základny, anebo dáme pánové, nevím, protože my jsme to nezvládli. My jsme to nezvládli úplně. No, tak to mě mrzí, ale. Ty krása, takovej kousek jsme byli.
Sami napište do komentářů určitě, pokud se vám víc líbí jako ten styl toho kempení, anebo jestli fakt jako do terénu jít a snažit se prostě bojovat v té očistě. Nicméně, dámy a pánové, pro příště to znamená, že my se uvidíme zase jenom tady s tou zbraní, tady s tou zbraní a tady s tou zbraní, možná s AKčkem ještě, ale nic víc nečekejte a hlavně nečekejme, že nás jenom tak pustí do té vojenské základny. Napište taky určitě, jestli se tam mám třeba probojovat do té vojenské základny a těsně po začátku očisty a tam zůstat pak, anebo cokoliv, jak to chcete, no. Tady poslední borci ještě dodělávají očistu, nicméně dámy a pánové, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, zazdílejte to, nakomentujte a tak dále, však to znáte a dámy a pánové, vidíme se zase někdy příště a čus.